Ahoj, tak dneska jsem tady naposled s GTA Vice City. Protože včera jsem to dohrál, takže teďka ještě udělám nějaký malý dodělávky, podívám se na vojáky a zkusím si splnit jeden seznam z těch aut, co se mám dovíst. A tím to zakončím. Pak tady je ještě pár věcí, co by se dalo dělat, ale jsou ty vedlejší mise, to už je o ničem. Akorát to trošku mě jako zaráží to, že už jsem vlastně hru dohrál. Už tady není žádná velká mise a ten obrněný vrtulník, který by tam teďka někde měl být, jsem vůbec nevyužil a tank taky skoro vůbec ne. Takže to je taková škoda. To teďka ke konci, no uvidím, jestli mi ho tam vůbec dají. Jako, když mi ho sebrali i z té vily, tak nevím, jestli ho dali k vojákům. Já tam můžu zajet rovnou. Tudy ne. Rovnou tudy ne. Těm vojákům, že bych se podíval takhle zvenku. Zkusím to, maximálně umřu, nic horší se mi stát nemůže, takže to je v pohodě. Já teda zajedu k ním. Z dálky tam stejně prdla jsou vidím. Oni mě zastřelej, i když nepůjdu dovnitř, to už vím. Je mi naprosto jasný. Takže já to vemu tudy. Teď to vemu dolů. To je divný. To bych asi neměl. No, uvidím. Ale kam to vede? Co to je? Tohle vede k té základně asi, jo? No, vede. Tak jak bych potřeboval si vlíst tady na to auto. Třeba tady. Vylezu na něj, abych se rozhlídl. On na něj nevyskočí, takže takhle. Tak. A vidím stejně prdlajs. No, tak to jsem si opravdu nepomohl, ale jelikož já tam zajedu autem. Jelikož mi o nic nejde, takže já tam, ale on se mě lék. A radši zdrhnul. Hele, co se to tady stalo? Prachy. Ježiš, vojáci. Už vím, proč zdrhal. Nechte mě, tebe taky zajdu, ty nejsi voják, ale vypadal si podezřele, tak. Já jsem vtrhnu. A zjistím, že tady nic není. Ježiš. Já jsem je měl zajet. To už nestihnu utíct. No tady můžu akorát nahoru, to mi je na nic. Tam můžu taky nahoru, to mi je na nic. Všechno je mi na nic, takže můžu veselě umřít. Tudy se nedostanu. Tudy taky ne. Já to ani nepřeskočím. No tak, dobrý. Takže zase nic nevím. Já si to můžu načíst, ale už si to asi nepotřebuju načítat. I když oni mi ještě budou volat. Ale nepotřebuju. Nebo jo. Nebudu nic. Budu prostě pokračovat. Sice jsem ztratil ty zbraně, ale to je o ničem. Teď jsem tohleto. No, tak to sem nedávej, když... Tohle je zase to hnusný, já potřebuji Staliona, nebo Staniola, nebo... Idaho. No. To auto před tou bankou teda tam je jen tak. Kde je ta banka? To musím ještě občíhnout. Tady. To tady prostě stojí jak kámen. Co kdyby ho odprásk? Já teďka nemám čím. Ukrást to nejde. To je prostě jenom dekorace, že je tady banka, tak tady stojí celou hru tohle auto. Hele, blista. Aspoň něco. A ta banka je otevřená, nemůžu do ní vlíst. Co když do ní vlezu? Někde nikdo. Kde jste se tady vzali, když jste tady nebyli? No, tady nikdo. Nikdo tady nepracuje. Už tady je lidí najednou, ale žádný zaměstnanec. Já se podívám nahoru. Já nekradu! Já jsem se jenom procházel. Ani vestu mi sem nedají. Hele, prachy. Já jsem chtěl ještě vyzkoušet, že co se stane, když po mně půjdou všichni poldové. A bez zbraní to nevyzkouším. Prachy. No hele.
800. Docela, docela dost peněz. No tak teď umřu. To můžu rovnou skočit dolů, ať si trošku uberu. Ať nemají se mnou tolik práce. No. Tady si sednu do blisty. Jakoby nic. Nebo já můžu zajet vlastně do té lakovny, že jo? To je tady kousek, to už známe. Jsem se nemohl rozhodnout, jestli doleva, doprava, tak jsem rovně. Přibrzdím, to už znám. Ty jejich taktiky. No tohle je horší, takhle asi začnu brzo hořet. Vymalováno. No tak jsem si vykrat banku, jen tak cvičně. A teď můžu jet teda, kam jsem to chtěl původně. Musím opatrně. Radši počkám. Teďka jsem chtěl pro ten vrtulník, který tam nebude v té vile. Jenom si to ověřím, jestliže tam opravdu není. No, prostě zajedu za předzmrzlý nějakem doleva. Tak. A až tam teda nebude, tak se projedu po tom dalším ostrově. Zkusím najít to Staniola. Staliona. Myslím, že je to taková stará kraxna divná, pomalá. Hranatá. Nebude to ono. To má tu gumovou střechu, to není ono. Já už jsem byl doma? Ne, teprve až tamhle. Ono se tam možná dá zajet i tamtudy, bych tam uhnul. Jsem nikdy neskoušel. Tady si vemu vestu, co jsem včera objevil. Tak. Jsem trochu vyzbrojený. Kdybych přijel tamhle druhou stranou, aby to asi nešlo. Tam není žádná cesta. No nic, tady si vemu prachy, málo teprv. Ale tady někdo ztratil prachy. Pistolka, může se hodit. No a teďka vylezu na půdu, na střechu, ale nebude mi to nic platný. To už vím dopředu. Ale nechápu tu logiku teda. Většinou, když... No hele, tady je. Když člověk dohraje hru, tak dostane všechno. A já jsem dohrál hru a sebrali mi vrtulník. Asi možná, že jsem nějak pokračoval v té misi, tak během té mise, že tady třeba nebyl, abych s ním někam neodletěl, nebo co já vím. No a takže teďka se můžu jít podívat konečně tam, kde jsem byl, na tu vojenskou základnu. Co to je? Já už zase nevím, kde je, sakra. To je u toho letiště. Jasně, takže jedem na letiště a letiště je tamhle napravo. Ne, to není napravo. Letiště je tam, kde je tamhle ta věž. A u letiště je vojenská základna někde. Až se to načte, nebo se to nenačte. No to bude tamhle. Tamhle vidím ten radar. Ono je to sice taková jenom krabice a nic, protože je v dálce. A tamhle je ta základna. Tady se razím ještě s letadlem, ne? No to víš, jo. Vypadalo to, že mnou proletěl. Trochu to naklopím, ať to jede rychlejš. Tak. No a já nevím jak vy, ale já tady vidím kulový. Tady prostě ten vrtulník ani tank není. Já sice není nic vidět. Já zase přistanu na té střeše. Možná. Ale tentokrát bych rád přistál jinde. Abych s ním mohl i odletět. Takhle, tady. Tak, teď vylezu. Tak, vylez. Tak, teď se tady podívám. A tady se vůbec nic nezměnilo. No, to si po mně... Jo, změnilo. Hele, tamhle. Nebo že bych to neviděl minule. Tamhle něco je. Vypadá to bojově. Zkusím to šlohnout.
doba, než se to natočí, než si takhle bude startovat i ten bojový, to tak teda nemám šanci. A to zkusím ještě prohlídnout takhle z vejšky, tady z dálky. Otočím se, trošku klesnu. Jsem asi moc blízko, radši jdu dál. A když je tady ten vrtulník, proč tady není tank? No. Takže tohle dopadne smrtí. Nejsou tamhle to, co to je tam? To jsou vojáci. To mám jako přežít, jo. Jak to mám asi ukrást? Možná, že když dokončím nějaký ty vedlejší mise, nebo všechny, tak pak na mě začnou být hodný, nebo co já vím. Ale spíš bych řekl, že ne. Ježiš, já tady přepínám rádia místo, abych vystoupil. Mě vytáhnou ven. Ne, už jsem to měl nakopnutý. Ty tupče. Já chci dovnitř. Tak to bylo rychlý. No tak bojovej vrtulník mít nebudu, no. Jako kdybych tam letěl ještě jednou, zkusil to znova, oni by se tam třeba nenaspawnovali, já bych ho ukradl, dobrý, no. Ale co pak, že jo, tady už žádná mise není. Bych tady mohl akorát lítat a všechno zabíjet, no. No taky není to špatný, ale... Myslím, že by to chtělo něco víc. Takže já potřebuji ten stalion. Takže já si jedu na druhou stranu. Hele, to je on. Já jsem ho rovnou náhodou ukradl, tak dobrý. To je tohle ten plavajzník, aha. No takže tady to odevzdám, tím to splním. Ten první seznam těch aut, co mám nakrást. Tady to vohnu. No a ještě, a tím pádem, jako já bych mohl plnit ještě další seznamy, ale to se mi nechce. To už bych dělal jenom kvůli tomu, abych měl 100%, což bych stejně neměl. A ještě bych si tady mohl zajezdit závody, nebo mohl bych to dělat kvůli tomu, abych tady za ty seznamy dostal nějaký pořádný auto nabušený. A pak dokončil ty závody. No, ale to bych měl zase k ničemu. No, tak už se tady objevil. Tak přece jenom jsou tam. Já si pamatoval, že ty auta tam parkujou v tom baráku. Tak takhle jsem je tam dostal. Že jsem tohle splnil. Bude vydělávat 1500, tady bych splnil další seznam, bude to vydělávat víc. A víc a víc. No, a co tady máme? Saber, Virgo, Sentinel bych věděl, Stretch jsem si dal tady do garáže, ne? Nedal. Že já jsem pak umřel a ona, no jo, tak to je škoda. Takový plán jsem s tím měl. A nebo mi ho ukradli. Washington Admiral, no. No to nechci, fuj. Jdu se podívat, co jsem teda dostal. 50 korun si vemu. Co pak to je, ale to něco novýho vypadá, to nějak neznámě. Nebo se mi to jenom zdá. Deluxo. Tak to neznám. Tohle to tady bylo celou dobu. Nahoře nic se neobjevilo. Neobjevilo, ale pak se objeví. Tak já to vyzkouším. Zkoušíme klaxon. Nic moc. Co já jsem viděl na obrázcích, tak tam byly úplně jako speciální auta. Speciálně nalakovaný. To vůbec nejede. Šmejt. Tak tohle nebyl moc dobrý kšeft teda. Ale aspoň to vypadá zajímavě, no, aspoň něco. No a ty auta z Xboxu jsem si sem zase nedal. Takže na ty už se nepodívám. Jako mohl bych ještě to vyzkoušet příště, no, ale myslím, že už ne. Já si ještě zajedu podívat se tam, jak byly ty závody s těma motorkama. Jestli tam trefím teda. Tam musím trefit, jo, to se nedá přehlídnout.
tam taky, když se splní ty motorky, tak potom jsou tam závody destrukční derby s autama. Že já jsem zase někde úplně jinde, ne? Kde to sakra jsem? Kde bych mohl být? Úplně na druhé straně ostrova, že jo? Já potřebuju sem a jsem tady, no. No, takže, ale motorky už jsme viděli, to bych je musel splnit a já jsem tam nedokázal vyjet na tu úzkou zíťku. To bych tam byl půl hodiny. A myslím, že bych to ukončil, protože už tady není co dělat pořádně. A navíc ani pro prachy to není, jo. Protože prachy si tady teďka už můžu sbírat jak chci. A musím ale to... A když bych splnil třeba ty motorky, tak za to dostanu 100. No. Takže to je super vejvar. Stůj, já tě musím doběhnout. Předběhnout a ty zastavíš, protože jsi tupej. Tak. Já nastoupím a ty mě budeš vozit. Tak se mi to líbí. No takže tohle bylo GTA Vice City. A můžu to srovnat teďka s tím GTA 3, kterou jsem hrál předtím. Jestli se mi to zdálo lepší nebo horší. A musím říct, že se mi to zdálo horší. Je to sice vlastně jako pokračování, ale a jsou tady vylepšené věci, jakože palmy se ohejbají pod větrem od vrtulníků, kola jdou prostřelit, policajti hážou ty bodáky, málem schodil, aby mi píchly kola a podobně. Takže tohle je mnohem vymakanější. I tu grafiku to má asi, já nevím, lepší se mi zdá, nebo minimálně tady není ten takový šílený motion blur, jako byl v trojce. Jenže, za prvý, co tady mám za poznámky? Nesympatický hlavní hrdina. Už teď to začalo. Jenže já se mu nemůžu teď podívat do ksichtu, jo, takže to nejde ukázat. No a prostě se mi nelíbí. Je takový nesympatický, namachrovaný, držku má jako oblí hlavu. Prostě vypadá, že má natažený kalhoty až po ramena někam. Jako nějaký, nějaká muští váha s vysokýma nohama. No prostě se mi nelíbí. V trojce byl normální. Nic mi nevadilo na něm prostě. Tady se mi nelíbí. Co tady mám dál? Mise s lodí. Ježiš, to je strašný. To byl strašný. Já nevím, co to bylo už za díl, a je to popsaný peklo na moři, jsem to popsal, myslím. To bylo strašný. Já nevím, proč tyhle mise tam ty lidi dávají. Jak jsem tam říkal, oni si prostě řeknou, jo, co bychom mohli teďka udělat, uděláme jako úplnou blbost, nepůjde to ovládat, nepůjde to hrát, bude to ten člověk muset hrát 100krát dokola, vytočí ho to, jo, to přesně tam chceme dát. A daj to tam. Nepochopím to, nemusel jsem to teda dělat, nebyla to povinná mise, mohl jsem místo toho udělat nějakou jinou, abych nesplnil ty loděnice. Stejně bych, ale musel bych splnit něco jiného. Což bych mohl třeba tady ty seznamy aut místo toho udělat, abych to mohl dohrát. Tak to by stačilo. Ale stejně, prostě takovýhle blbosti tam být nemusí vůbec. Nebo to jde udělat zábavně, aby to bylo zábavný. A ne takovouhle volovinu. No a pak, to, co mě štvalo úplně hned od začátku, jsou cutscény. Já taky to nechápu, tohleto. Proč oni to tam dávají? Chápu, když je nějaká příběhová hra, která má vyvolat nějaký dojmy, nebo navodit příběh, nebo něco, tak jasný. Kde to má nějaký smysl? I tady by to mohlo mít smysl. Ale to, že oni se tam 5 minut tam hrajou nějaký divadýlko pro mě, trapný, mají tam trapný kidy, trapný pohyby, taková telenovela americká, prokládají to trapnýma vtípkama, abych se zasmal takovým blbostem. Hele, Poldové. A výsledkem toho je jdi a zabij tamhle toho. No, tak to jako promiň, ale to mě maximálně rozčiluje. A neodmačkával jsem to jenom proto, abych prostě viděl, co tam je. A minimálně polovina z těchto cutscén je úplně zbytečná a otravovala mě. Protože to nemá žádný vliv na nic. A kolikrát ani tam, ani o ničem to nebylo. To bylo úplně o nějaký blbosti, úplně mimo hru. Mimo příběh, mimo všechno, co se tam děje. A na konci stejně bylo jenom dojeď tamhle a udělej něco. Tak to tam vůbec nemusí mi tam hrát takový divadýlka.
A zase, když to hraju třeba poprvé, nebo teďka už jsem si to nepamatoval, tak to nechci odmačkávat, já se nechci okrádat o ten obsah, co ta hra tam má. Takže chci to vidět, no ale teda jako, to je peklo. To jsem opravdu, nudilo mě to a rozčilovalo. A to mě rozčilovalo i v dnešních hrách, když to nemá nějaký význam pořádný. Kdybych prostě čekal, co se tam stane. Ale tady čekám, jestli on vysosne tu lajnu koksu a pak řekne nějakou blbost a vtípek a půjdeme vyloupit banku. Hrůza. No a poslední, co tady mám, je divný systém misí a to je to, že mě ta hra vůbec nikam nevede. A v té polovině hry, nebo kde to je, prostě člověk nemá žádný mise, nemůže nic dělat, nikdo mu neřekne, co má dělat a má sám přijít na to, že musí kupovat baráky, kde ještě jenom polovina z nich, nebo kolik, dělají jenom to, který kupovat nemusí, protože tam nic není, tam si můžu jenom uložit hru. Ale je potřeba koupit tu druhou polovinu, kde se dají splnit mise nějakým způsobem. Třeba prodat 50 zmrzlin, ale nikdo vám neřekne, že máte prodat 50 zmrzlin. A pak vystoupit z auta. Ne, prostě tady máš auto a můžeš si prodávat zmrzliny. Což on teda prodává drogy, že jo, jako, ale dobře. No a ještě to, a tím teda, když se ty mise splnějí, tak se u toho baráku objeví ikona, která vám vydělává prachy a to je to, co musíte udělat. A udělat to 7x, respektive 6x, protože jednou to máte automaticky. A pak se teprve posune příběh dál. A nikdo to nikde neřekl. Proč tam nemohli říct nebo napsat někde, zařiď, aby ti 7 budov vydělávalo prachy. Úplně tohle by stačilo. Nepotřebuji vědět, jaký budovy kde, ale abych věděl, že 7 budov mi má vydělávat prachy a budu naprosto spokojený. Budu se o to snažit. No. Když si vezmu, že je tam ještě teď hromada misí vedlejších, které se dají plnit a můžu si teda myslet, že je musím já splnit, takže bych tomu hrát ještě já nevím jak dlouho, třeba měsíc, splnit tam nějaký vedlejší mise. A teprve potom bych si koupil nějaký poslední barák a zjistil bych, že to bylo tím, že jsem to nemohl dohrát, že jsem musel koupit poslední barák. A ty mise jsem dělat nemusel, jakože jsem je nedělal. Takže tohle taky nevím teda, jako kdo vymyslel a proč. No ale celkově, kdybych to měl shrnout, je to horší než GTA 3 pro mě, ale taky mě to bavilo a je to vlastně dobrá hra, i když se tady nad ní rozčiluju. Protože jako GTA 3, tam mě těch věcí moc nevadilo, dokonce tady můžu i vyskočit z auta konečně, to, co, na co jsem si stěžoval v té trojce. Takže některé věci opravili, některé vylepšili. No a podle mě to, co tady zkazili, tak to je jenom to, co vůbec zkazit nemuseli. Jo. Takže a cutscénám se můžu vyhnout, dobře, ale už to znovu hrát nebudu, takže mě to otravovalo a už to neodčinějí nějak. Což je škoda, no. A myslím, že to úplně nevyužili tady ten potenciál. Tu GTA 3 využili mnohem víc, protože tam byly zapojený ty tanky, že jo, tam jsem si řádil po městě tankem. Tady tank jsem viděl jednou a to bylo celý. Teďka ani ho tady nemám nikde. Teďka se tam objevil na vojenský základně obrněnej vrtulník, že jo, ale k ničemu, protože tady už nejsou mise. Už tady nejde nic s tím dělat. Mohli udělat ještě dalších 10 misí a zapojit do toho nějaký pořádný bitky s vrtulníkama a podobně. Ale oni ho prostě na konci jenom spavnou v nepřátelský základně a ani se k němu pořádně člověk nemůže dostat. Nevím, možná kdybych to tam vykrájel rotačákem a nastoupil a rychle odlít, tak by to šlo, určitě by to šlo. Ale k čemu, říkám, no. No takže je to taková škoda, že je to takhle jako nevyužitý. A místo toho, aby tam dělali nějaký přiblblý cutscény, buď by měli udělat pořádný cutscény, neříkám jako zpracováním graficky a animačně a podobně, to vůbec. Ale prostě smyslem, aby to mělo nějaký smysl, abych na to koukal. A nepotřebuji koukat, ani někdo tam šňupe koks a je to úplně k ničemu. Tak místo toho, aby udělali pár dalších misí, nebo nějak tady vymakali víc. No. Ale i přesto, to byla dobrá hra. Těšil jsem se na to, že ji budu hrát. Vždycky, co se tam bude dít. Jak... A hlavně, když už jsem objevil ty další mise. Ale taky je to těžší hra než GTA 3.
Protože některý, zatímco v GTA 3 tam jsem ty mise projel celkem v klidu. Až na nějaký ty vedlejší třeba sbírání těch balíků. Tak tady některé ty mise mě dali dost zabrat a musel jsem je hodněkrát opakovat. No ale nakonec jsem je stejně dal, jo. Takže, ale je poznat, že je to těžší teda v některých misích. A zase naopak ta poslední mise, před kterou mě děsily všechny návody na netu, že musím mít 150 životností, 150 brnění a dobrý zbraně a kdo ví pak, jestli to přežiju, tak to jsem udělal na poprvý. 150 jsem neměl teda. No takže to bylo Vice City a já teďka už v tomhle pokračovat nebudu a uvidím teda, čím budu pokračovat, protože možná nebudu pokračovat ničím. Já bych mohl začít to San Andreas, to se mi ale nechce, jako láká mě to čím dál víc. Kor, že bych chtěl porovnat zase Vice City a San Andreas. Jenže to bude asi moc na díl, takže já nevím, jestli to mám začínat. Možná bych to začal. Taky přemýšlím o GTA 1 a 2. Já jsem začal 3. Teď jsem začal 3, ale kdysi jsem začal samozřejmě 1 na PlayStation 1. Ta 1 se mi moc nelíbí. Ani tehdy se mi moc nelíbila. Ale byla to i tak dobrá hra. Já si z toho pamatuju jednu věc a to, že se tam dá zasekávat pod stromama. No ale, a což mě teda otravovalo. Takže buď bych to vzal zase úplně od začátku. 1, 2, pak San Andreas. A nebo jestli bych začal pokračovat teďka San Andreas, nevím. A nebo, že bych si dal teď chvíli pauzu a pak pokračoval něčím. Třeba Sleeping Dogs. Tím jsem chtěl původně úplně začít. To je třeba příklad, kde ty cutscény mě bavily. Byly o něčem, něco to vyprávělo. K tomu příběhu, ne nějaký kiddy úplně mimo. Ničemu, co nepotřebuju. Takže to je třeba příklad, kde to mělo smysl na to i koukat. A těšil jsem se, že se tam něco dozvím. Jak se to posune dál, co tam bude. No, takže nevím. Nevím a uvidím. A vy taky uvidíte až příště. Takže se mějte. A u příštího streamu zase s nějakou hrou, kde to bude hodně bouchat, doufám. Tady to mimochodem bouchalo míň. V GTA 3 jsem odpálil 2 baráky a myslím, že ještě něco. A tady si pamatuju jenom na jeden. To je škoda. No tak není to nějaká destruktivní hra. Ale i tak. Takže čau.